Máš si sejde tady, Jirko. Jirko! Jirko, Jirko, zkus to jenom, ať to vyzkoušíme. No jasně. Tak já ležím doma, zapustil mě tady přes vstup. Jo, a to bude slyšet dobře, tady je ticho. Jo. Dobře. Tak jo, tak dobrý? Dobrý, tak pojď. Nemá ho ani nějak natrávit nic. Ne. Tak jo. Tak děkuju za zkoušku. Děkuju, jo.